Filipe, gratulace. Jak dlouhý a nervózní to bylo čekání na góly? Děkuju a musím říct, že samozřejmě dlouhý to bylo, ať už pro mě, pro hráče nebo i pro fanoušky, protože si myslím, že ty očekávání gólu ode mě a asistenci ode mě byly, takže nechci říct, že mi spadnou kámen ze srdce, ale že ty výkony nebo už výsledky jsme měli, starají se tady o to jiní kluci, ale mě to, čekal jsem na to, protože mě to pomůže a cítím to i na sobě, že jako útočník ty góly prostě potřebuju. Nedělal jsem si z toho nějakou hlavu, ale jde to samozřejmě cítit, když ty zápasy se natahujou. A já děkuju, že to bylo tady, nebo mělo to i tak být před domácíma fanouškama. Užil jsem si to, takže spokojeno jsem. Ty góly mohly padnout už v té první chvíli, že jo? Já vám to řeknu jednoduše, kdybych po tom prvním gólu měl ty šance, tak dám je všechny, to tak prostě, že po tom gólu pak spadne všechno a kdyby to bylo až po tom gólu, samozřejmě by to spadlo všechno, ale musím říct, že jsem se trošku načekal. Trenér ve vás věřil, věří, to je asi pozbuzení, jo? Samozřejmě pro tu sebedůvěru to určitě dodává, já to cítím. A děkuju za to trenérům všem, že pořád ve mě věřili, když ty góly jsem jakoby nepřidal. Nicméně, kde je víra, je cesta a měl to tak být. Takže teď už to bude padat jak na běžící páse, myslíte, že ta sebedůvěra prostě je... Já tomu věřím, já jsem tomu věřil celou dobu, že ten gól přijde. Samozřejmě, jak říkám, nečekal jsem se, ale pro mě ty góly jsou takový zase motivace, pozbuzení do sebedůvěry a já věřím, že teďka se to otevře. Já neříkám, že to bude samozřejmě padat pořád, ale ty okna tam budou nahoru, dolů to samozřejmě bude. Tak to má každý útočník, ale je to jenom další motivace a doufám, že to bude takhle nějak pokračovat.